Vážení bakaláři, Palo a Dana spolupracovali v kuchyni jedné velké restaurace. Oba bydleli v blízkých vesnicích. Jejich city se zakrátko patřičně vystříbřili a prohloubili a oni začali vážně pomýšlet na svatbu. Dokonce tak vážně, že si obě rodiny společně koupili prasátko, že ho k té svatbě vykrmí a píchnou. Jak by řekl básník, vše bylo zalito srdce. Dobrý den. Jsem už, Pálko. Kde je Danka? Šla do skladu. Co tu neseš? Je tam někdo? To jsem já. Ahoj, Paolo, dostal jsi to koupit? Dostal. Ukáž. Až potom. Proč až potom? Ukáž. Pěkná. No, trochu moc tmavý, ne? Myslel jsem, že na svatbu to musí být slavnostní. No, tak to budeš volepený jako do druhy. Kam si dáš uši? Nikam. Jak to nikam? Na šaty do truhly mám času dost. Doufám, že jsi pochopil, že to byl pokus o vtip. Tedy mu ses ty smála. Já jsem snad plakla. Svezeš mi to? Co tě sveze Jindrich, ten je vtipnější. No, jak myslíš? Ne. To ti posílá Danuška. Děti, není tohle věčná škoda. Škoda je akorát toho vykrmeného prasete, ničeho jiného. Babi, řekněte mu, že když je mu líto jen toho vepře, že naši od něho tu jeho půlku odkoupí. Babi, řekněte, že já to prase neprodám, ať ho prodá ona. Zeptejte se ho, proč já bych ho prodávala, když ho naši vykrmili. No jo, já jsem ho koupil a to krmení na něm obstarával taky. Zeptejte se ho, jestli všechno. Co všechno? Všechno krmení. Mlíko totiž dostával od naší kozy a šrot jsme mu kupovali taky sami. Babi, řekněte moje poslední slovo. Já se toho prasete nevzdám, ať s tím nepočítá. Tak ho budeme muset rozdělit na půl. No klidně. Kde ho mám přijít píchnout a rozporcovat? Třeba v sobotu. Buďte nachystat. Žádný strach. Jo, to seš ty. Jo, to jsem já. Že ti není hamba takhle se chovat k naší Daně. To je poctivá holka a takový holvát, jako seš ty, si vůbec nezaslouží. Paní Asprová, já jsem přišel zabít a rozporcovat vepře na dvě půlky. A o ničem jiném se s nikým neodlám bavit. Kde je moje pracoviště?
Vždycky snad vynesete ven, přece to nebudem pařit tady. Kdo mě bude míchat krev? No? Nikdo? Já. Tak jdem. Kde ho chceš píchnout, vevnitř nebo venku? Vevnitř. Venku. Mohli jsme to dát zabít někomu jinému. Mohli jsme si to potom rozdělit podle svýho. Na to on by určitě nepřistoupil. Nepřistoupil. No jestli to vůbec umí. Už je to tady. No z vodu. Pomoc? Ne. Mám to rozseknout? Má to rozseknout? To se rozumí. Co bych dělala s takovým kusem? Tak to rozsekni. A chci to založit na polivku? Že se ptáš, bez polivky není zabíjačka.
A jitrnice a jelita mám dělat taky? Taky. A gulášek? Ten ze všeho nejdřív. Nakrej cibuj na guláš. Kde jsou vnitřnosti na ten guláš? Tamhle v tom vandyku. Jo, tady. Kde jsou játra? Co játra? To, tam se přece musí dát kousek od všeho. My v tom játra neradi. A kde jsou? Ty jsem schovala pro tátu. Musí je mít kvůli krvinka. Vy jste dali vařit i mou půlku hlavy? No, to dá rozum. Co by to bylo za ovar? Jenom z jedné půlky. A taky do jitrnic potřebuješ? A do tlačenky? Měli bysme mu dát taky guláši s těma hlad. Ale co? Žádný kuchař nikdy neměl hlad. A kdyby měl, však on by si vzal sám, viď.
To je tvůj díl, jitelnice, jelítka a tlačenka. Kam ti to mám dát? Kam chcete? Myslíš vážně? Pátříte se. Přece mi nechceš tvrdit, že to byla polovina všech jelit, jitrnice a tlačenky. Ale byla. Mám, když jsem to s pánem dělala. Podívej se. Drápavům jsme museli dát výslužku a komínku a roháčů a formanu a vonříčku a doktorovi taky a pokryvače, aby přišel na střechu. Už na něj čekáme půl roku. Z toho, co zbylo, je tohle toho skoro půlka. Mami, proč má dostávat polovinu z toho, co zbylo? Na jeho chalupě se ta střecha neopravuje. Ale tomu ty nerozumíš. A víš co? Nestrkej do toho nos. Ať si jdeme, co mu dáváme, a ať si jde po svej. On si půjde, ale mě je hamba. Jaká pak hamba? Povídal něco? Ne, nepovídal, ale musel by si stydět handrkovat se jako hokynář. Ty se ho nějak zastáváš. Za to, že ti proved takovou lelumpárnu. To se nepatří. Kam zanesíš? Mami, nech mě bejt! Jak to se mnou mluvíš? Nech mě bejt! Rozděl se s tím, jak se sluší a patří. Vy jste pěkný hospodáři. Kdyby bylo po vašem, tak za chvilku nemáme ani tu střechu nad hlavou. Ti máma posílá, že se spletla. Už se na ně nezlo. Mě na tom nezáleží. Na tom ne. Se přece jenom konala. Ale na vykrmení dalšího vepře jsme už pro jistotu nečekali.